Košťálov. Jedná se o impozantní a zdaleka viditelnou zříceninu hradu na strmé skále Čedičového vrchu 481 metrů nad mořem, zvaným též Košťálov. Doba vzniku není známa, snad na počátku 14. století. Prvně je připomíná v roku 1372, ale bez majitele. Nejspíše se na této nákladné stavbě podíleli Hasenburkové či Slavětínští. V 15. století patřil hrad kaplířům ze Sulevic a roku 1422 jej obléhali husité. Poté přestal jako sídlo vyhovovat a od 30leté války je již pustý. Pod vrcholovou skálou stával dolní hrad, dnes volné prostranství, a v 19. století zde proběhly četné archeologické nálezy. Byly zde nalezeny zbytky kuchyně, kovárny a uprostřed také zasypané sklepy. Lépe zachován horní hrad na strmé skále, věžovitý, původně třípatrový palác, z nějž jsou dochovány dvě patra s okny a přízemí bez oken. Palác má znatelnou čtyřbokou dispozici, nádvoří je chráněn hradbou a na svazích je přírodní rezervace. Hrad je sice v soukromém vlastnictví, avšak je volně přístupný. Výstup je velmi strmý na svazích před hradem a jedna ta strana toho hradu je úplně nepřístupná, je chráněna příkrým skalním srázem.